Rovina, prostor, cvičení dvě. Rozhodněte, které zápisy jsou správné, a označte je křížkem. Přečteme si první. Bod může ležet v rovině. Rovina je daná dvěma rozměry, čili je to taková plocha papíru. Bod. Bod A. Ano, mleží v rovině. Jasné. Přímka neleží v rovině. Tak když si narýsuji přímou čáru, tak leží v rovině. Nesouhlasím, že neleží. Úsečka je součástí roviny. No, z přímky udělám úsečku, když k tomu dám dva krajní body a je to vzdálenost mezi těmi krajními body. Takže zase leží je součástí roviny. Ano. Kužel je součástí roviny. Můžu kužel najít na papíře, no to ne, já kužel bych musel, když chci získat kužel, tak ho musím vymodelovat. Protože ten kužel má tři rozměry. Jeden. Takhle druhý a třetí. Tři rozměry. Takže ne, kužel součástí roviny není. To je část prostoru. Ano, to určitě ano. Jdeme dál. Čtverec je součástí roviny. E, tam byly takový zjednodušený pomůcky. Čtverec. Ten můžu vystřihnout. Tady z toho papíru můžu vystřihnout čtverec. Takže souhlasím. Kruh je prostorový objekt. No, stejně jako čtverec, má i kruh. Já si ho tady udělám. Takovýhle. Má dva rozměry. Jeden, druhý. Takže součást prostoru, prostorový objekt to není. To je součást roviny. Koule, no takže když to trošku roztočím na všechny strany, vemu kuličku, tak ta koule je prostorový objekt. A kružnice je prostorový objekt? Co to je kružnice? To jsme ještě nikdy neříkali. Říkali jsme kruh, ale kružnice ne. Víte, co já vám to řeknu. Kruh je to černé, ta čára, i to šedé uprostřed. To je prostě kruh. Ten můžu vystřihnout. A kružnice, to je pouze ta čára dokola. Takže to asi moc prostorové nebude. Že ne? To bude jenom součást roviny. No, podíváme se na řešení. Huh, už jsem měl strach, je to tak. No, a vy se můžete bavit, co je součást roviny, co, nebo co v rovině leží, nebo co je součást prostoru, co v prostoru leží.